Na návštěvu regionu přijel v úterý 21. srpna ministr vnitra české vlády Jan Hamáček. Kromě jednání s představiteli kraje a obcí se setkal i se svými rezortními kolegy. První zastávka byla v Potůčkách. Kolem ní se objevují problémy, které jsou spojeny s drogami, takže jsem hovořil s ředitelem krajským policie, byl tam zástupce i německé nebo saské policie, o tom, jak přes hranice spolupracují v boji proti drogám, a myslím si, že se ukazuje, že ta spolupráce je úspěšná, protože obecně ten problém se zmenšuje, už to není tak akutní, jako to bylo před nějakými 5-6 roky. Nicméně pořád tady je potřeba s ním bojovat. S panem starostou jsme hovořili také o možnosti instalace kamerového systému, který by zase vylepšil bezpečnost v obci. Je na to dotační titul ministerstva vnitra, takže ve spolupráci s policií, která poskytne nějakou technickou podporu nebo poradenství, je možné tedy zažádat o peníze a ten systém tam vybudovat. Potom jsem se přemístil na krajské ředitelství policie. Tam jsme ještě hovořili také o obecně fungování policie, naplněnosti, platech, výdajích na techniku. To je taková standardní věc na všech krajích, nicméně Karlovarský kraj patří k těm bezpečnějším krajům, jakkoliv naplněnost stavu policie není ideální, ale pan relativně nový policijní ředitel dělá všechno pro to, aby se to zlepšilo. A potom jsem se přesunul k hasičům, nejprve na krajské ředitelství, potom na stanici v Karlových Varech a teď jsem tady v Kinšperku. V Kinšperku si ministr prohlédl zařízení a jednal se zástupci hasičů i města. Na řadu přišla řada otázek, včetně financování hasičů a aktuální situace v kraji. Jedním z témat, které se stále častěji v kraji skloňují, je vládní program Restart. Já to pokládám za klíčovou věc pro tento region a pokud zbytek republiky, řekněme, profitoval z toho, že se tady těžilo, tak teď je moment, aby to ten zbytek republiky i formou programu Restart těmto regionům vrátil. Program Restart je kromě Karlovarského kraje zaměřen i na kraj Ústecký a Moravskoslezský.